Málo který žák se probudí do prázdninového rána ve školní tělocvičně. Opravdu se nestalo, že by na základní škole školní zamkli nějakého žáka ve škole. Ale někteří se poslední školní březnový den rozhodli vrátit se do školy a strávit společně noc s Andrzénem i v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Nabitý program začal autorským čtením tzv. Gamebookové knihy Lenky Samcové, která do poutavého příběhu z lyžařského kurzu zapojila nejednoho žáka ze třídy. Žáci 4. A se věnovali laskavějším pohádkám a divokrásným příběhům, které jim mile představila jejich autorka Zuzana Šestáková. Sebou však nepřinesla pouze knihy, ale také nevšední hudební nástroje. Společně se staršími žáky si zajímavé nástroje vyzkoušeli. Závěr večera rozhodně nebyl uspávací. Literární noc si žádá pořádnou dávku fantazie, takže i žáci si vyzkoušeli něco napsat. Pokračovali v příběhu, se kterým přišla lektorka tvůrčího psaní Renata Šindelářová. Zatímco čtvrťáci zažívali stesku nevšedně potemněnými chodbami školy, starší žáci si četli mnohem děsuplnější vymyšlené zápletky. Téma Adží duchové některým nepřineslo úplně klidné spaní. Dobrá, je nám to líto. Dobrá, uznáváme chybu. Ledníci naskakují na krku podivné skvrny a v obličeji je už celá ruda. Lapa podechu, sedá se za katedru a zřejmě již konečně rezignovala. A nebo zařádím si na pohodovém svahu na snowboardu. A ještě tam máme čtvrtou možnost, že předvedu Mikimu i všem ostatním pár skvělých triků na prkně. Na to přeci nemůže být nic tak ohromně těžkého, ne? Lyžerku na chodobu? Málo vás, šest. Většina je pro snowboard? A teďka snowboard, jestli na mírném svahu, což mým schopnostem odpovídá, protože musím na to jako osamělý mrak, který přinesl blahodárný duhový déšť, byl zase pryč. Slunce mělo opět celou oblohu samo pro sebe a nezahálo. Jediným obětím svých paprsků vysušilo střepatou luku a všichni obyvatelé se tak znovu museli před jeho žárem schovávat do stínu. Také tvorečkové měli s přicházejícím horkem na pilu. Jak se ti dva blížili? Nastávalo mezi tvorečky čím dál větší ticho, až snad pomalu nikdo ani nedýchal. S údivem na tvářích hleděli na zvláštní duhovou bytůstku. Kdo ví, jak dlouho by jejich mlčení trvalo, kdyby je nepřerušil horkem vyčerpaný hlásek. A její barvy se rozzářily, stejně jako duha, deštěm zalitého slunečním dnem. Ta je výborná, děkuji. Usmála se dívenka, když vracá rosičce téměř prázdnou nádobku. To protože je krásně duhová, jako ty. No, víla sněženka a do té víly sněženky se vlastně zamiluje tenhle ten skřítek. Aby se to rýmovalo, tak je to skřítek Vítek. Thank you.